Tak městská část Praha 2 se připojuje velmi aktivně k oslavám nebo k připomínkám výročí 1100 let svaté Ludmily. A protože jsme městskou částí, která má na svém území největší kostel svaté Ludmily na světě, tak jsme spolupracujeme se spolkem Svatá Ludmila 1100 let a na letošek jsme vymysleli spousty zajímavých akcí, některé z nich jsme již realizovali. Již jsme na náměstí Míru měli jednu výstavu o svaté Ludmile, právě připravenou spolkem. Nyní velice rádi jsme, že se tady odehrává i tato druhá výstava univerzity. A jinak mezi tím jsme připravili víceméně speciální výzdobu ve spolupráci s kostelem tady na kostele a vydali jsme i publikaci Svatoludmilská místa v Praze 2 a podle ní jsme připravili zase pro trošku jinou cílovou skupinu venkovní hru putování Prahou 2 za kněžnou Ludmilou, kterou spouštíme právě také v souvislosti s otevřením této výstavy a věříme, že se bude líbit a že všemi možnými platformami si připomeneme toto významné výročí osobnosti, která stála u zrodu českého státu.